Ahoj, já jsem Deklinka Verča. Všechny Dekliny mají info, kromě Deklinky Erče. Deklinka Erča si nebude dělat info. Já si ho udělám teď. Takže jsem Verča, Pepičková. Pepičková je možná směšné příjmení, to vím. Ale byla bych ráda, kdyby o tom nepadly komentáře. Je mi 11 let, což je Deklince Karolínce, moje nejlepší kamarádce taky. A bydlím v Mostě. Mám psa, ale jsem v Praze, 3 kočky, Andolku a 2 pavoušky. Řekla bych vám jen to, že moje oblíbená barva je fialová a ta nejlepší kamarádka je Deklinka Kája. S tou jsme taky začali dělat Deklinky, takže nás to k tomu zavedlo a byla bych ráda, kdyby se vám ty Deklinky začaly už také líbit a napsali si nějaký komentář. Ahoj!